Čus přátelé, tady je Okurkář a hlásím se s dalším komentovaným replayem z World of Tanks. A jak můžete vidět, je to s Fošákem, Bčkem, jako obvykle modří vědí červení tápu. Ano, je to bitva ze streamu, takže někteří z vás už ji viděli live. Jdeme na to, ta bitva je docela dlouhá. Jsme na mapě Fjordy, jsme v plně desítkový bitvě, je to jenom jedna houska. Chuck Norris nám řekl, že přišel vyhrát bitvu a vypít kafe a že kafe už vypil. Takže máme TDčko na této mapě, standardní pozice, poučení z předchozích nezdarů, najíždíme hodně zadem, aby nás tady náhodou někdo nespot. A snažím se najít si nějaký situace. Já tady úplně neznám ty pozice, nejsem jak Boban znalý všech těch kempokřových kempoúhlů. Takže jsem si dal na začátku takhle, myslím, že s tím byl bych, že měl stát víc vlevo, jo, ale nejsem si tím úplně jako jistý. Když mi to dochází, že bych si měl stoupnout víc vlevo, tamhle se spotuje TVPčko, tamhle se spotuje Leopard. Tam si myslím, že ano, tam jsem propásl, možná kdybych dřív koukal tam, tak jsem mohl dát ráno navíc. Tak, zatím všechno v klidu, my máme Ebra, oni mají Ebra, my máme housku, oni mají housku. Oni mají Chieftaina, my bohužel Chieftaina nemáme. A jak už z názvu víte a z minimapy poznáte, jeden hráč našeho týmu je AFK a v této bitvě si ukážeme, že ne vždy AFK hráči jsou prostě na obtíž, někdy jsou i k užitku. Tak, mezi tím tamhle TV pochopilo, jestli nic neděje a tady jede Ebr a já jsem si samozřejmě blbě odměřil, blbě předmířil a teď už koukám a nevím, proč kam, aha, tady je ten výběžek, ale pozor, Ebr se nám vrací. Ebr se nám vrací, Ivan jede, takže já si předmířím, počkám si, najdu si ho. Trefil se mu pouze kolečko, což naštěstí pomohlo tomu, že mu náš týpek stihnul dát ránu a Ebr v garáži. A jak víte, tohleto je pozabít před... Tohle je pozabít nejslastnější pocit. V tankách, zabít Ebra. Těsně následovaným zabití Martiny. Tak, tamhle bohužel už jsem nestihnul to prase. Tenhle tank... A nebudu říkat bohužel, asi naštěstí, nemá 340-kový hity, má pouze 320-kový CRK, takže ty prasata do té superstruktury nejsou úplně jasná penetrace, jak by se mohlo zdát třeba s některýma jinýma desítkovými strojima. Tam se byl Leopard, první rána, druhá rána, takže nám zbývá jedna a tady si myslím, že už teď už je v pořádku, si to dá přebít a objeví se grille, takže minus jedna rána. S tímhle tankem přebít to zhruba 35 vteřin a máte 6 ran zásobníků, 6x400, bombastická damage, je to úplně super trooper paráda a prostě je to killer. Když se vám podaří někoho chytnout na kolečko, většinou už neodjede. Důležitý je potom za to dostat co nejméně. Já se tady snažím pomoct k těm heavinám. Ten úhel, tam když si najdete takhle nahoru po pravý straně té skály, tak tam dokonce i sklopíte. Tady si říkám, hele, tady prostě jako no bueno. Já jsem se bál jet pomocí 2684 tam lev doleva. Protože tam byly ty prasata, ale teď si říkám, hele, už je asi na čase se rozjet. Zkusil jsem si tamhle někoho, jestli nespotnu ty prasata. Prasata jsem nespotnul, ten je mrtvej, ty se možná vracej prasata, nevíme. Please no camp, to za chvíli odesere, houska mu to vysvětlila. Prostě please no camp, tu máš za 600. A já tady krásně čekám na to prase. Zatím je to 6-2 a všechno nasvědčuje tomu, že to je jednoznačná výhra. A vy si asi říkáte, proč nám tady ten Vokurka ukazuje takovouhle hru. Jenže naše tanky dostaly trošku přepal do nepřátelské báze, ve který je 2684, 268, vrací se Leopard a možná se vrací i to prase. A ač dva Leopardi mají docela slušný DPM, tak dvě 268 a jiný Leopard jsou schopný s tím Leopardem zatočit v podstatě na soustřel. A to se právě děje. Náš Leopard umírá, Heaviny tam vymlátili E3, najednou je to 6-6, na hapka 13-13. A já tady teď musím mít upotřebit ten svůj zásobník, musím mít upotřebit ten svůj klip, co nejrychlejší to jde. Tady Killer Marmot, to hraje ještě relativně OK. A teď jednoznačná priorita vypnout Leoparda, protože Leopard je největší problém. Leopard je prostě tank, který my musíme dát na track. Leopard se na mě podívá, dává mi ránu, bohužel... teda bohužel, naštěstí mi netrefuje, ale trefuje mě 268. Což se bolí, mám poslední ránu do té kopulky, pojď. Těsně. A tohle je škoda. On mě naštěstí dingnul zpátky, ale naše 268 se prostě rozhodla, že ho zkusí zramovat a bohužel týpek se teď rozhodl, že pojede přímo mezi ně. Já nabijím. A tohle prostě neudělal dobře. Tady sice dává ránu za 500, jenomže Pepa mu to vysvětlil za 681.
A teď je tady Marasty a Pepa na mě. A já nemám ještě nabito. Takže já teď využívám to, že pravděpodobně už nesvítím. Takže si na ně zkusím najet, až teď naproxil jsem se spot, takže si zkusím najít ten úhel. Naštěstí Pepa to bere větším obloukem a já nacházím to sklopení. Tady to mělo být víc odzumovaný. Tak, tady týpek zastavil, já mu dávám jednu. On mě bohužel tu ránu stihnul dát. Chybělo kousíček a tu ránu bych mu stihnul dát. A teď já jsem měl, říkám, ty vole, teď tady prostě musím jít pomoct tomu VZ-u. A musím se tam dostat co nejdřív. A tady bohužel jsem měl jít víc vprava, tady jsem se bál, abych se nespot náhodou od toho Chieftaina. Proto jsem zpomalil, což byla asi chyba. Měl jsem tam jet rychlejš. Mám 3 náboje. A dávám si přebít. A bohužel na VZ to tam najíždí Chieftain na vzor a vzor versus Chieftain, který má, když se podíváme, 1200 HP, prostě pro našeho vzora to nemůže dopadnout platně. V tuhle chvíli naše 275 Ačka bojují proti nepřátelskému vzoru a je docela šance, že se tam blíží i ten. Já jsem si tady vrátil zpátky a stojím v této pozici a čekám. Chieftain, jak vidíme, Chieftain má 1060 HP, což je pro mě na 3 rány. Zbytek těch nepřátelských tanků očekávejme, že budou mít zhruba dohromady těch 5000 HP. Já tady čekám, kdyby náhodou se to prase začalo vracet. Prase se spotlo. Takže já zkusím najít prostě nějakým generálním ale myslím si, že bohužel on mi stíná jen nový. Já si dávám 2 rány. A teď všichni říkají, type AFK, type AFK. A si říkám, OK. Takže jsou dvě možnosti. Tady nemůžu to kepovat, nemůžu, to by pro mě dojeli. Jsou dvě možnosti, jak to zahraje ten Chieftain. Chieftain pojede na záda 705 Ačku a nebo bude pušovat do té báze. A jak vidíme, Chieftain pušuje do té báze. Takže já teď musím doufat, že se pokusím dostat k tomu Chieftainovi dřív, než sfarmí toho našeho typa. Což je strašně těžký, protože Chieftain má poměrně dobrý DPMko. Jediná naše šance je dostat se sem nahoru, vypnout z toho Chieftaina a ideálně si stihnout přebít zásobník, protože podíváme si, mám 4000 HP, to jsou pro mě 2 klipy. Teď naštěstí Houska dává velmi důležitý kill panu Kuzirkovi. Kill hit. Takže už ho mám na 2 rány. Jenomže pan Kuzrik zjistil, že TP AFK, takže prostě to poslal do té housky. A dej ničí TP. Já jsem tady ještě přemýšlel, jestli mám nebo nemám sit dolů. Ale řekl jsem si, musím zabít toho Chieftaina. To je jediný tank, se kterým budu mít problém. Protože víme, jaký má Chieftain pancíř a když se prostě rozhodne, tohle to je francouzský dělo, když to zahraje agro, já ho neprobiju na horní pá, protože nesklopím. Tak naštěstí se tady to TPčko se prostě nespotlo, ale vidíme, že TPčko má 2000 HP. 700 plus 2000 je 2800, to znamená, že já mám o ránu méně, než bych potřeboval. Takže nacházím Chieftaina, první rána, on je naštěstí zadkem, druhá rána. Spotlo si mě TPčko, hledám ránu, dotahuju, bohužel bounce, jedna rána, druhá rána cink, víte co to je, třetí rána munice, jupí, v tuhle chvíli jsem byl úplně, jo, jdem na to. Můžete říct, že to bylo štěstí, ano bylo to štěstí, nicméně všichni víme, že 60 TPčko má munici na středu pod věží. Takže, bylo to čenci, ale mířili jsme pod věž, byla šance, že mu tu hlavu urvem. A podařilo se. Spotli jsme si prase, víme, že prase má 887 HPček. To znamená, že já na ně budu potřebovat 3 rány. Na 2 rány ho rolnout je v podstatě nemožný. A tady už mi Leopard radí prostě epicky použít toho týpka jako bait. Jako bait ho použít můžu, ale musím být v pozici, kdy budu schopný. Takže teď je to velmi náročný, protože to prase mě má neč, ve chvíli, kdy mě to prase trefí, tak je prostě pohřeš. Takže já tady čekám, říkám si, kudy k tomu typovi to prase asi zkusí dojet. Teď mi tady týpek s VZ-tem říká, běž kepovat. Ne, to je naprostá blbost. Nemůžete jít kepovat, teď mi tady píšu tu risky prostě. Potřebuju 3 rány, on se na mě blbě podívá, možná je hečkem, jo. Takže 3 rány jsou prostě 4 vteřiny, to stihne to prase dotáhnout, i kdyby prostě se dělo buchy. Takže já si říkám, hele, zkusím změnit pozici. Vidíte, že tady jedu opatrně spodem. Už nás se vám to zdá zbytečný prostředí. Já jsem nechtěl, aby mě to prase někde chytlo na openu bokem, protože v tu chvíli on může to zkusit snapnout, může mě trefit, přece ten tank z boku není úplně mrňavý. Takže já tady najíždím, používám tohle křoví, což mimochodem je docela dobrý křoví na bránění té báze, protože máte celou tu ulici jak na dlani a můžete si zajet, máte tady několik těch bušů.
takže můžete vytvořit poměrně kvalitní multibuš na, na udržení kamufláže. Teď se tady týpci hládají v chatu, kdo mohl udělat co víc, všichni můžeme udělat co víc. Občas je to, že někdo musí udělat trošku víc, než je potřeba, když to ty ostatní prodají. Taky to občas prodáte, je fajn, když to za vás někdo potáhá. Takže já se snažím to tady nazvat. Jedu, víte, jak se snažím mezi těma obrovskýma obloukama. To je z toho důvodu, abych si držel nějakým způsobem vzdálenost na to prase. Já tam vozím optiku, znamená, že je docela velká šance, že ho spotnu v podstatě jakýmkoliv způsobem. A říkám si, dobře, tak najedu tady nahoru, uvidíme, co se tady bude dít. Teď tady napíšu do chatu, jestli náhodou z nich nepoužívá XVM-ko, jestli mi náhodou nejsou schopný říct, jak decent hráč to je, protože podle toho, jaký má, kdyby to byl prostě fialový hráč, tak si troufnu, že zůstane stát někde zakempenej, že mě nebude chtít honit. Průměrní hráči třeba mě budou chtít honit nějakým způsobem, nebo zkusej prostě hrát nějakým aktivním způsobem. Takže já si tady stoupám do křoví, říkám si, kurňa, co mám tady dělat, říkám jsem si, můj plán byl v tuhle chvíli takovej, že zkusím dojet sem dozadu, po případě, že bude kempy báze, a zkusím projet tady těma křovíčkama, kdyby byl někde tady, a zkusím ho prostě odsnipit. Takže se rozjíždím a stane se přesně ta samá věc, co se stala s tím type, s 60 TPčkem. Týpek se spotnul, ale já ho ale nespotnil zpátek. Prostě nějaká halus, prostě křový, divný. A teď v tuhle chvíli je to úplně jasný. Prase bude dotahovat týpka na bait a já musím jet. Mám 20 vteřin. On pravděpodobně netuší, kde jsem, ale věděl, že nejspíš předu ze zadu. Takže první rána na track, druhá rána na track, on se mi rovná, takže já si počkám, až se mi rovná a vypnu ho. V tuhle chvíli jsem měl tři rány na to. I kdybych mu dal tu první ránu track bez damage, druhou ránu si ho dotracknu. A pak si ho můžu popojet a mám ještě ránu, kterou můžu pracovat. Tohle je strašná výhoda focha. Vy jste schopný tank double tracknout i bez damage, pokud má málo HP, a jste schopný si ho prostě popojet, jste schopný si najít trošku lepší úhel a pak ho prostě dosypete. A tohle naštěstí nebylo potřeba, ten úhel na to prase byl dobrý, takže jsme mu dali ty dvě rány přes kolečko s damage. Nakonec jsme to zaokrouhlili na 7253 damage a osmej klíček pro Radleyho Walterse a takový pěkný carry. A tahle hra ukazuje, jak dokáže být vodko jako na houpačce a neradno prostě podceňovat určitý situace. Jako ty naši tam prostě vletěli hurá jolo do báze nepřátelský, kde byly prostě tři tanky, které měly dohromady Alfu 2000 a ty naši to docela pocítili. Stejně jako nakonec Chieftain se prostě nechal uchlácholit tím, že přece zbývá foch na 390 hápkách. Takže jako proxy lámat hlavu, já si tady půjdu nafarmit ty pánka zadarmo. Nakonec se mu to nevyplatilo, naštěstí jsme podařili odpuntovat typa TP, 60 TPčko. A bylo z toho docela pěkný vítězství. Fakt jsem z toho měl radost, to je z téhle bitvy. Která ukazuje, že AFK hráči nevždy musí být na škodu. Když mají 2000 nevím kolik hápek, 2700, 3000 hápek, který dokážou potankovat tanky, i když jsou AFK. Že? OK, takže jdem se podívat na ty výsledky. Tak, tady už máme výsledky. Je to samozřejmě Emečko, Radley Walters, Top Ganos, 7 boníků, docela dost expů, docela dost kreditů, nějaký medailičky tady ostatní. Když se pojádáme na tým, 7200, tady týpek s Chieftainem vyžral high caliber, protože prostě sfarmil prostě 2k HP do toho typa. Další pak tanky, takový průměrný výkon, no, 3000 na 10 je takový jako průměrnější výkon. Je zajímavý, je to pouze 1330 base expů za 8 kg a 7300 damage. A spousta z té damage nebyla cizí spot, spousta toho byl můj spot a spousta toho bylo zblízka, jak tady uvidíte, prostě z těch 7000 damage je pouze 800 na snipenech, jo, což je ten Ebr a ten Leopard. Jinak je to prostě všechno, no, všechno zblízka a stejně to nestačilo nevíc jak 1300 expů. Což je takové, je to zvláštní, ale dobrá hra, povedlo se. Já jsem z toho fakt dobrý pocit, tak doufám, že se vám tato ukázka toho, že ne, AFK hráči nevždy musí být na škodu, líbila. Já vám děkuju za pozornost a budu se těšit u nějakého dalšího videa na YouTube, případně u streamu na Twitchi. Mějte se krásně, čau!